Takže zdravím všechny, vítám vás u nového videa a dneska si teda ukážeme, jak si vyrobit nějaké hadříky a věci na umývání koní. Takže začneme těmahle houbičkama. Je to vlastně moje houbičky na nádobí a jsou z ní vystřižené takové obdélníčky, jeden takovýhle a jeden tady s tím. A můžete tím prostě umývat koně. Jako další věcí tu máme tuhle tu žínku, hadříček malý, je to vlastně z filcu, prostě vystřižený obdelníček a je to takový roztomilý a můžete s ním prostě utírat toho koně nebo i umývat spíš. Pak tu máme teda úplně jednoduchý hadr, je to prostě kus látky takhle, takovýhle obyčejný, prostě dá se třeba takhle přehnout a pověsit třeba takhle přes nějaký plot nebo něco, nebo si tady můžete udělat dírku a zavěsit to na nějaký háček. No a poslední věcí, tady máme takovýhle vlastně srolovaný ručníček, dejme tomu. Je to vlastně v podstatě tady tohle, kdybychom si to takhle vzali a srolovali. A pak se přes to jenom takhle dá gumička. A vypadá to takhle, je to takový roztomilý a můžete si to někam dát třeba na okrasu nebo to i používat, ale jako musíte vždycky sundat tu gumičku a já to mám jenom tak na okrasu spíš, protože to vypadá pěkně. Nějaké ty věci už jste mohli vidět, pokud jste viděli video Můj mycí box. Byly tam třeba ty houbičky, no prostě skoro všechno tam bylo. No a já doufám, že vám tohle video líbilo, že se to vyrobíte, koukněte se určitě na nové nějaké tutoriály, teď jich vyšlo celkem hodně, protože jich poměrně dlouho moc nevycházelo, takže se vám to chtěla vynahradit. No a zase někdy příště, ahoj!